Moc dobře víte, že já fotbal opravdu rád nemám. Ale když se tady občas objeví hra, která je zajímavá a má nějakou jinou tématiku než jenom fotbal, tak si říkám, proč to prostě neskusit. Vidíte už další videjka, dneska tady máme hru, která se jmenuje Soccer Story. Doufám, že jsem to vyslovil správně, protože já vždycky neumím tohoto vyslovovat. Ta hra je o tom, že svět jako takovej má skončit. A tím pádem se všechny stadiony na fotbal prej úplně totálně uzavřou a to prostě nemůžeme dovolit. Jenže z ničeho nic si nás vyvolí jako zachránce tohohle nádherného sportu krásný magický fotbalový míč. A na nás bude, abychom zachránili kompletně celý svět pomocí fotbalu. Zní to opravdu divně, když to takhle vysvětluju, ale ta hra vypadá opravdu kouzelně a já si aspoň říkám, že díky tomuhle tomu bych možná mohl změnit názor na fotbal. Ne, to se stejně nakonec nestane, já tomu věřím, ale pojďme to vyzkoušet. Doufám, že se vám bude líbit, pokud jo, hoďte like, dáme si dneska tady takovouhle krásnou ukázku z téhleté hry. Takže určitě neočekávejte žádnou sérii, jo, prostě jdeme si dneska podívat vůbec, co ta hra je zač. Mrkněte si ještě tak na můj Instagram, který máte ještě tady teďko pode mnou, nebo se samozřejmě mrkněte na můj merch, je po dole popisku videjka. Už brzo tam teďko budou nový vánoční věci a nový čepice, takže určitě čekujte to, tenhle ten týden to tam bude. Dnes se do toho instantně vrhnout, dáme play, dáme story mod, dokonce si potom tady můžete dát i quick match, že si prostě jen tak můžete zahrát fotbal, což je docela zajímavý, ale já si dám story mod, dáme novou hru a pojďme se na to mrknout. Koho si vezmeme? Budu hrát za holku nebo za kluka? Myslím si, že když budeme takhle krásně jako teda osmibitový, tak si myslím, že můžu být asi jako kluk, no. Myslím si, že v tom asi žádný velký extra rozdíl nebude. Nicméně, co tady máme? Máme tady nějakou cutscénu, kde teda koukám, že byl nějaký finále jablečného poháru, což je celkem velký zajímavý, proč to sakra jmenuje, kámo, jablečný pohár, vysvětlí mi to někdo. A dobře, kdo teda hrál proti sobě? Ukaž mi to, tady máme teda dva týmy, teda máme, koukám, nějaký tým zvířátek a tým normálních jako lidí, nechápu. Ok, prý je to teda finále, prý nějaký. Počkej, já můžu hrát, wait, proč mi to nefunguje? Jo, aha, počkej, já jsem dement, vlastně já jsem si říkal, že prostě já se sakra nemůžu hejbat, já musím vlastně nejdřív přihrát. Dobře, já jak jsem fotbalem, kámo, lidi nepolíbený, tak prostě jako totálně jako občas nechápu. No, nevadí, pojďme přihrát našemu spoluhráči. To jsem nechtěl teda zrovna, počkej, Y-em slajdu. Slajdni ho. Pěkně, kámo, pojď, počkej, můžu už teda dát šut? Woohoo! Pěkně, kámo, dal jsem si golíčka, velmi pěkný. No takže teda takhle to jako dopadlo, že teda asi nejspíš teda jeden ten tým těch zvířat, které evidentně vyhrál, nebo nevím. Incredible goal was scored by Calamity, ale cože? It defied all explanation? Vidíte, co se teďko stalo? What? Někdo, že ten stadion je úplně kompletně zničený, co se sakra tady děje? Kámo, ale pak ty to opravdu úplně totálně jako zničený, co se tu tady sakra stalo? VTF a najde úplně takhle satelit nějaký, totálně nechápu, no, jako dává to tu definici toho, jak jsem na začátku prostě říkal, že celý svět má být úplně kompletně zničený. A teď jako nějaký Beb Jeter říká, že jejich plán krásně fungoval a mají teďko kontrolu nad kompletně celým fotbalem prostě v celém světě. No a prejdečko se ptá nějaká ženská, nějaká Miss Business, co s těma zvířatama, máme je vrátit zpátky? Jo a prej, že ano a že to je jako varování pro ty, který si budou jakoby chtít vůbec někdy kopnout do míče kdykoliv, jako, což je docela takový divný, ale okej. Okay. Dobrý, takže to bychom teda měli, takže takovýhle v podstatě krásně jako úvod. From the day forward, Soccer was banned, jasně, od této doby byl vlastně, jak to říct, zabanovaný fotbal. Nikdo nesměl rád fotbal, tak by to mělo být. Change my mind. Dělám si stranda, prostě until day, takže skvělý, takže tady máme nějakýho fanouška fotbalu a najednou z ničeho nic se tady objevil nějaký magický míč, který evidentně si nás vyvolil a my budeme muset prostě zachránit fotbalový svět. Dobře, to bude hodně zajímavý. Co to bylo za míč? Musím to říct mámě venku. Dobře, tak pojďme teda ven. Tady je docela hrozně vtipný, jak je to prostě udělané do té 8-bitové grafiky. A zároveň, že to máte i jako do 3Dčka. To se mi strašně líbí, ale docela by bylo to zajímavé, kdybychom tady mohli i farmat, když vidím tu mrkev. Počkej, já teda to řeknu mámě, pojď mamko, hele, prosím tě. Mami, viděla jsi to, můžeš si z ní už konečně pokecat, dobrý. Mami, viděla jsi ten míč. You can play later, dear. Chores first. Nevím, co je chores, ok, ale dobře, prej teda asi hrát teďko nebude. Mami, ale to byl míč.
Toto slovo neříkáme v tomto našem baráku, dobře, takže ani míč se nesmí říkat, což je docela zajímavý. Prej si to vymýšlím, no dobrý, mami, prosím tě, mi věří svému synovi, ne? Prej, klídek, synáčku, proč radši nesebereš nějaké mrkve, Ježíš Maria, vážně? A počkej, získali jsme nějaký nový boty a Y-em můžeme teda slidovat, jo? Takže vidíte sami, že teda jsme se jako naučili teda konečně slidovat a nejspíš tím slidováním teda dáváme pryč i ty mrkve. To je docela hustý. Ale kámo, tak mega se teda přiznám, že kdyby to bylo takhle dělaný, že v podstatě tím slidováním bychom mohli opravdu farmařit, tak by to bylo mega dobrý a že bychom za to získávali prachy, jo, to by byla parádička. Pojďme teda znova pokecat si s mamkou a uvidíme, co teda teď dál. Ok, máme Edko řekla, že máme ještě samozřejmě nakrmit našeho psa. Takže máme tady teda samozřejmě pejska, který je teda taky 2Dčkový, to je taky nejzdivný. A počkej, dáme mu teda jídlo? I always hungry? Počkej, tak máme říkala, že tím můžeme zkontrolovat itemy. Ale já tady nic nemám, tak to je trošku divný, ne? Já jako fakt reálně teďko nevím, jak ho mám nakrmit. Woof, my dog puppy always hungry. No skvělý, ale co teď? Já nevím, jak jako to jídlo mám prostě nějak jako sehnat někde nejdřív a potom teda jakoby mám tomu psovi to dát. Počkej, pojďme se mrknout dovnitř, jestli to jídlo nebude někde tady. Ale tady, jasný, fakt že jo, no, já nechápu, proč to teda bylo v lednici, protože jako nevím, jestli granule byste dávali do lednice, to mi trošku jako nesedí, dobře, ale můžu mu teda užívat konečně to jídlo. Já, dobrý, konečně teda je najedenej, takže skvělý, to je úplně jak to samý, jako když já dneska ráno jsem dával taky holkám nažrat. Pokecám si znova teda s mámou a máma mi teda říká, že v tuto chvíli si už konečně můžeme jít zahrát. A já jí říkám, ale kam ten míč šel? A ona, neříkej to slovo! Dobře, no tak je docela zajímavý, no a počkej, teďko máme teda, jo, počkej, my máme na sobě teda nějaký jakoby fotbalovej oděv a teda ona, mamka se bojí toho, že nějaká ta společnost Soccer INC, tak že by nás prostě jako viděla, takže jo, budeme se muset asi i převlíknout, nebo já nevím. Prej, že už to byl minimálně dobrý rok, co teda táta odešel od nás, takže skvělý, asi šlo nejspíš pro cigarety, jak se tím říká, že jo, jak to bylo třeba prostě v Simpsonových, jak Nelsův táta odešel pro cigára, už se nevrátil. Tak takhle nějak to asi bylo. Dobře, máme teda tohoto hotový, já jsem si teda s ní mamkou teda pokecala, ona mi říkala, že teda pokud si chceme zahrát fotbal, hele, to je ten míč! Máme říkala, že pokud si chceme zahrát fotbal, tak prý máme zajít za nějakýma dvojčatama, který jsou naproti, a že bychom si s nima asi měli jako zahrát, nebo já nevím, nicméně musíme asi v tuhletu chvíli teda jako asi jít tady za touhletou mičudou, což nejspíš bude tady na tom hřišti, ne? Počkej, tady máme doma takovýhle nějaký hřiště, ale kde ten míč? Počkej, máme tady dokonce i nějakou mapu nebo něco takového. Počkej, tady měla být někde nějaká mapa. Jo, tady ale je mapa. To vypadá velmi pěkně. Dobře, pojďme to teda zoomnout. Ještě? Můžu to ještě ne, už to víc zoomnout nemůžu. A já teďka v tuto chvíli teda nevím, kam jako mám já následovat tu mičudu. To je ten největší problém, ale předpokládám, že to asi nejspíš bylo tímhletím směrem. Nebo nevím. Dobře, počkej, já si zajdu za tím týpkem. Počkej, co se stane, když tady si pokecám s tím týpkem? Já si on mi říkal, že teda jako já jsem se ho zeptal, jestli teda viděl taky tu mičudu. A on říkal, že jo, viděl jí a že teda to je teda směrem ke stadionu, což bude asi nejspíš tím směrem. A přiznám se teda, kam ten svět vypadá velmi pěkně, jako jakhle vymodelovaný, to se mi mega líbí. Co to je ten týpek, hele? Dobře, ten týpek prý teda neviděl žádnou mičudu, takže já teda budu muset prostě najít nějakou. Co to je ten týpek, ten má rozhočí, ne? Dobře, teda tam teda v tu chvíli teda nemůžeme do té lokace. Prej, že to je nějaká atletická lokace, do který opravdu v tuto chvíli nemůžem. Takže vypadá to na to, že asi nejspíš pomalu a jistě se furt neustále mi tady ten svět se bude jako rozšiřovat, což je hustý. Počkej, kámo, co je tady tohleto, možná to stoupnout? A když já to stoupnu, tak OK, to je docela zajímavý. Počkej, pojďme to udělat po pořadě. Takhle. Ne, to udělal už blbě. Nevím, udělal jsem to popořadě přesně jak je to tady takhle, ale bohužel se nic teda jako nestalo, což je dost naprd. Ale tady máme teda, tak koukám, že zase nějakou další lokaci. Kámo, já už jsem teda prošel docela dost velkou lokaci, ale tam taky prej nic není. Tak já nevím, jestli mám jít na tady ten stadion, co je tady, tak já nevím, tam nevím, kde je ta mičuda. Nebo je ta mičuda někde tady, si říkám, má jako to je jediná jako varianta, kde by mě to jako napadalo, ale teda ta taky nevidím, že by tady někde byla. Tak jako kámo, vysvětlete mi, kam prostě ta mičuda šla. Tady to vypadá taky jako jak nějaký stadion, ale vidíte sami, že tady prostě je to všude prostě jak jako zabanovaný, jo. Tady nahoře vidíte taky, jak že bude SF, jako já nevím, jakože prostě nikdo už nechce ten fotbal. Já to nechápu. A ještě prvé teďko jsem přišel na to, že pomocí ZLK já můžu dokonce i sprintovat, jo, což je docela hodně zajímavý, že konečně aspoň můžu tady sprintovat, ale. A nebo já si říkám, jestli náhodou ten míč nešel třeba tady tím a tím směrem třeba dolů. Pojďme teda se mrknout tady dolů, třeba
se sakra tohle to nevím. Ne, tam se prostě nikam nedostanu, no to je úžasný. Já prostě nevím, to není možný tohle. He, tam je konečně ten míst, no hurá, počkej, to já mám toho zamknutý, já nevím, jak se mám dostat dovnitř, protože asi teda jakoby ten, kdo vlastní stadion, tak asi nejspíš teda jako bude někde jako opodál, nevím, jako budeme muset sebrat prostě někde klíče, skvěle, nepomůžeš mi. A nebo jestli já jdu třeba jako ze zhora, třeba není nějaký vchod, přes který bych se tam mohl dostat, to by možná mohlo pomoct, co? Hele, už teďko jsem našel teda jakoby, kdo teda asi nejspíš má ten klíč od toho stadionu, nebo od tohohle, toho hřiště, a prej nějaký Bob, jo, v kanceláři, ale kdo je sakra Bob v kanceláři? Kámo, proč je to takový chaos teďko tady, já to trošku nechápu, možná jestli to nebude tady v tom baráku, pojďme dovnitř se zeptat. A to by mohl být on možná, pojďme se s ním pokecat, a to není Bob, to je Leo, kámo. Ne, počkej, Leo jsme my, já jsem teďka úplně totálně mimo jsem byl, my teďko kecáme s tím Bobem, konečně. Ok, konečně jsme získali teda konečně nějaký ten klíč, díky bohu za to, by the way, co tady tohleto, speed medal machine, dobře, tady z toho asi potom dostaneme nějakou medaili, ale tohleto mě teďko nemusí zajímat, protože jediný, co mě teď musí zajímat, je to, že konečně se dostanu k tomu míči tady dovnitř a jo, jdeme si kouknout na ten míč, protože mě to zajímá, co to vlastně jako teoreticky jako je, jako proč sakra ten míč jako umí sám jakoby o sobě se hejbat a takhle, nechápu, jako co to sakra jako je, takže uvidíme, hele, co se děje, neříkej mi, že mi spadne na hlavu. Jo, vypadalo to tak, že mi jako spadne na hlavu, no. Získali jsme Magical Ball, nějaký takovýhle magický míč a já teda dám X-ko a tím, že teda jako dáme X-ko, tak teda můžeme jako ho takhle spavnout a můžeme rovnou teda hodit i gol. Nice. Paráda. Co víc si přát? Ok, teda míč teďko v tu chvíli jako je, jako kdyby jeho byl součástí, skvělý. Takže nádhera, já jsem velmi spokojený, že teda jako takhle to máme. Ale ještě jednu věc bych chtěl teda lidi udělat a to, že já bych teda chtěl možná tady se trefit do toho terče, nebo já nevím jako jestli se můžeme trefovat do terče, co myslíte? Víte, tady nahoře jsou prostě ty terče, já nevím, mně přijde jako, že v tu chvíli se teda jako do něj vůbec nemůžu hejbnout, tam do toho to dát, no. Teď jsem tady najednou zvyčajně interagoval s nějakým robotem, trošku jsem teda jako nepochopil, co po mně jako chce. Ale ok, řešit to nebudu. Tak či tak, my teďko zase zpátky zajdeme za tím Bobem, který teda tady s náma před chvilkou mluvil a řekne mu, že máme tady ten magický míč. Ježišmarja, ok, máme tady docela zajímavý další quest. V podstatě my jsme se ptali, jako jestli teda můžeme hrát fotbal. On mi říkal, že no, oficiálně nemůžeš. Teda neoficiálně nemůžeš, jo. Oficiálně můžeš, ale aby si ho mohl hrát oficiálně, tak musíš mít tým. A když nemáš tým, tak ho hrát nemůžeš. No prostě divný pravidla jsou tady. No a jelikož teda my nemáme tým, tak musíme samozřejmě si najednou vyrekrutovat nějaký tři hráče. A myslím si, že to je úplně totálně jedno, jaký si vyrekrutujeme, ale podle mě jako pokud se někoho zeptáme, třeba někdo bude chtít, že jo. Takže já si jdu teďko sehnat tři hráče, snad se mi to podaří. Dobrý, máme tady teda nějakýho jednoho týpka a říkal mi, že teda jakoby bude se mnou hrát, teda pokud ostatní další dva, který si najmeme, tak s tím budou souhlasit. Tady máme nějakýho dalšího týpka, si schválně s ním pokecám, jestli teda taky by teda si šel zahrát. Tak to ten prej ne, dobře. Takže teda jo, musíme sehnat úplně totálně někoho jiného. Co tady ta ženská? Jo, tam vůbec nic. OK, takže tam jako vůbec nic, jo. Dobře, tak já nevím, koho dalšího bych teda měl třeba sehnat. Vím, že ještě někdo byl tady. Ta holka ta by možná taky mohla hrát. Počkej, ona mi teďko řekla, že když teda míč trefíme tady do těch košů, tak. Že prej teda se pak jako k nám přidá, WTF, co to je sakra, všech šest košů, děláš ze mě legraci. Dobře, tak no to jsem trošičku jako neočekával, takže musíme teďko v tuto chvíli najít šest košů pod svým Soccer Townu, což je tady tohleto malinkatý městečko a ty koše musíme takhle jakoby prostě jakoby napravit, jo, nebo napravit, musíme je prostě narovnat, vidíte sami, že jsem teďko tady nějaký koš zrovna narovnal. Dobře, ještě mi zbývají teda další čtyři, takže ano, počkej, tref se do něj, ale šup, dej to do toho, dělej. Počkej, tak ze strany, ze zhora, hele, bum, máme další koš, skvělý. Další tři koše, počkej, tady mám další košík, takže já ho taky hezky takhle tady hodím, počkej, hop, bum, nice, mám to. Pokud dobře počítám, tak už jenom dva, ale teďko vycházím teda z města, takže tam už teda podle mě ne, to přijde nějaká čičinka, to asi nic. Kde jsou ty koše, kámo, tamhle nahoře jeden, dobrý. Už jenom jeden, pokud, a ten by měl být teda tady, takže počkej, uděláme to, bum, skvělý, success, máme to hotový. Takže já se jdu zeptat teda té holky, jestli teda s náma
teda půjde právě jakoby taky do toho týmu, takže aspoň bychom měli konečně prvního hráče, že jo. Skvělý, takže máme teda prvního rekruta, máme teda nějakou tuhle tu holku a teďko potřebujeme ještě najít nějakýho dalšího. To je ten největší problém. Já teď nevím, kde mám sebrat dalšího hráče, to je šílený. Počkej, teďko jsem tady znovu trefil nějaký ten target. No a získal jsem z toho nějaký peníze. To je docela dost dobrý, kámo, to má parádička, že z toho vlastně můžeme získat prachy. Já mám teďko akorát menší problém, já teda nemůžu najít žádného dalšího jiného hráče a to mi teda začíná trošičku jako vytáčet. Ale ty opravdu nechci se k nám přidat? Asi ne, no, vypadá to na to. Tyjo, tak to je, no, a nevím, kámo, kde mám získat dalšího hráče, to je, co to je? Ok, tak v tom případě to vidím jednoduše, já teda asi zajdu teda k nám domů, protože to mně přijde, že je to jediná možnost, kde by tam někdo mohl být. Já jsem totiž možná na začátku tady někoho viděl, kdo měl na sobě taky nějaký ten dres, takže to by teoreticky být mohlo a být možnost. Ne, nej tady nikdo. Dobře, no, tak já nevím, kde mám koho sehnat. Počkej, vážně tenhle ten týpek se chce ke mně přidat do týmu? To bych třeba vůbec totálně neočekával. Ani jsme chce po mně, aby jsme teda něco taky udělali. Takže já se musím v rychlosti podívat. Já teďko nevím. Find and shoot into 5 hidden goals. Find. Ok, počkej, na mapě se mi to snad teda má prý ukazovat. Já teďko nevím, prý jsou marknutý růžově, tak já nevím, tady to nikde není. Hidden goals. Já nevím, do jakých hidden goalů teda bychom to teda měli dát. Předpokládám, že to budou tady ty branky, nebo já nevím, pojďme to vyzkoušet. To je ono? Ne. Tak já nevím. Tady to je marknutý růžově, ale jako nikde žádná růžová není, tak co to je? Počkej, tohoto by možná mohlo být, to je ta růžová. Yay, goal, nice. Ale počkej, tu mám teda jeden z pěti, teda pokud dobře počítám, že jo. Mám jeden z pěti, takže někde tady ještě budou další čtyři takovýhle růžový branky, který jsou prostě takhle divně jakoby označený, jo. Třeba jako tady, hele, počkej, čuště na to, šup. Gol! Parádička! Takže musím prostě jenom hledat po celém tom Soccer Townu. To je poděl, co to je tohoto, kámo. Ale tady mám další, počkej, bum! Je tam další golíček, pěkně, nádhera. Dobrý, takže to zase nebude takovej poděl, už máme totiž tři, takže nádhera. Tady máme další růžovou branku, takže už tady máme čtvrtý golíček a teď už jen prostě najít jednu tu poslední branku, někde tady bude schovaná. A já už vím, kde je, je to tady takhle krásně tady, takže bum! Ne, počkej, trf se, kámo. Jej, bum! Mám to! Easy peasy, kámo, je to tam a jdeme teda konečně sebrat tamhle toho týpka, aby k nám se teda přidal do týmu a tím pádem bychom mohli mít kompletně celý tým, takže bychom se mohli zaregistrovat jako fotbalový tým. Takže děda se přidal, nádhera, velmi spokojené a už jen teda vezmu tam toho jednoho týpka, který mi teda sliboval, když teda ty ostatní dva budou souhlasit, tak se teda přidám. To je přesně tady tenhle ten, takže kámo, pojď přidej se ke mně, takhle to tady hezky teda krásně proskipuju a počkej, wait. Mám si dát nějaký upgrade, mi chci říct? Aha! Mám upgrade na speed! Paráda! A týpek se ke mně teda konečně přidává, takže nádhera, teda aspoň já v to teda doufám, že se také mě přidal, protože zatím to teda jako nevypadá, nebo jo? Ježišmane, on má ještě pro mě nějaký test rychlostní, takže já se musím dostat prostě někam, abych teda jako, jak to říct, mu udělal radost, takže jo, máme na to teda minutu, mám na to minutu, tady proběhnout nějaký všechny ty jeho branky, a se to teda dáme, no. Co myslím, že by to neměl být problém, protože čuště na to prostě jako máme tady takovýhle jako vyznačení branky a jako kámo, hele, bez legace, prostě dáme to na pohodu. Jde v podstatě jenom o to, abychom tu takhle tady krásně poběhli a dokázali jsme mu, že jsme na to dostatečně rychlí, že bychom opravdu mohli být jako v týmu. Když teda já nevím, spíš by mi to měl dokazovat on, jestli je dostatečně rychlej, ne? Jestli jo, já vůbec si do týmu, ale ne, dělám si legraci. Kámo, jsem tady, vidíš to, zvládl jsem to ještě s 20 sekundama. Mám to. Pohodička. Takže týpek by se ke mně teda měl teda přidat, krása, a máme to vyřešený, takže pojďme zaregistrovat náš tým. Skvělý, máme ho teda přidaný a máme teda říct tomu Bobovi, že teda máme tým, takže nádhera. Počkej, vlez teda dovnitř a Bobe, kámo, mám prosím tě tým, jo? Ok, takže nakonec ještě jsme se nezaregistrovali, protože prej potřebujeme ještě kapitána a kapitán musí být prej zvíře. Nevím proč. Je to fakt dost divný. Takže tak máme se prý setkat teda s Bobem tamhle nahoře na tom hřišti, ale než se tam já dostanu, tak já bych to tady viděl, že bychom to tady asi dneska ukončili, protože vypadá ta hra velmi dobře, musím se přiznat, že mně se to opravdu líbí a docela to dost těším, až si to zahraju zase dál, je to taková prostě oddechovka, nemusíte u toho nějak extra přemýšlet, prostě jenom střílíte goly a nebo děláte nějaký malinkatý challenge, což je prostě paráda. A to musím říct, že na to, že já nemám rád fotbal, tak jako je
docela jako zajímavý, že mi to opravdu jako fakt takhle baví. Bum, počkej, hodí mi to tam. Nice, otevřel jsem tady nějakou krabici, nevím, co to sakra je, ale jsem spokojený. Nice. Takže tak, doufám, že vám videjko líbilo. Pokud jo, hoďte like a my se uvidíme tak někdy příště u dalšího videjka. Zase někdy příště. Zatím, čus.